Takže ahoj všichni, já jsem Ale Oficiál a dneska, jak jste mohli vidět tuto kočku, to bude video s pečupákama, bude to teda unboxing. Pokud jste neviděli minulý díl, tak se podívejte rozhodně. A s čím to teda bude? Bude to s tímto elkovým balíkem. Tak jo, já to teda zase nebudu okecávat a jdeme na to. Tak, hele, jelikož je to hrozně velký balíček, tak tak já to otevřu takhle, dám to na bok a Co je tohle? Tohle jsem si vůbec neobjednávala. Je to pěkný. Tak jo, a jdeme na to. Tak jo, jako jakoby teďka vezmu asi tyto fretky. Tak. Podívejte, je jich tady několik. Já jsem vůbec nečekala, že ti pečupáci dorazí takhle brzo. Toto ani nebudu muset stříhat, protože to je takovýhle. No a jako první tady máme tuto fretku. Se mi hrozně moc líbí. Podívám, jestli v tom balíčku ještě jakože mám nějaký samostatné fretky, nebo jenom tyto, že jsem si, co jsem si objednala, to bylo tak dávno. Jako první řeknu, že to bylo, že jsem si je objednávala před chvilkou a teďka, že jsem si je objednávala dávno. Ale na to, objednávala jsem si je před chvilkou, ale už si to nepamatuju. Ano. Tak je, jako první tady máme toto bude asi Rosie. Dobrý, zase nestojí, zkusím ji postavit na pěnovku, jo, ona akorát nebude stát na tomto. Teďka jsem pro změnu zase u babičky, že jo, takže, to nikdo neviděl, to ještě z minulého dílu. Potom vezmeme, teďka bych vzala tuto. Tato se mi líbí, sice je to hodně starý a tato vůbec nevím, jak by se mohla jmenovat. A má vlastně tento ještě malinkatý magnetek a já se teda, protože mě to zajímá, je z roku 2006 a toto je taky ze stejného roku. To stojí hrozně moc dobře. Tak. A shorthaircatky většinou bývají okolo roku 2008, na ty se ani nedívám. Tak. Pak bych vytáhla tuhle. Tato mi připadá taková hororová. Jako ona je stejná úplně, akorát fialové. Úplně stejná. Takže tak, ano, má i ten magnetek. Samozřejmě hádám, že bude z roku 2006. Ano. Ano. Asi bude purple. Se bude jmenovat Purple. Jakýho vezmeme dál? Toto je co, lidi? Toto je pěkný, ale má to ještě tento magnetek, takže je to z kterého roku? Z roku 2004. Brownie. To je taková jiná fretka. Tak, potom tady máme další hnědou. A další hnědou. Mně se mi líbí tato. Tato je něco jako styl toho. Cože, ona má taky tento magnet. Z roku 2006 je, ale má ještě ten magnetek. Má špatně otáčivou hlavu. Tak jo, postavíme ji vedle. Tady mi spadla Rosie. Tak. Toto je z roku 2006 klasicky a tato má takový divný obličej, ale zároveň nádherný. Tak já ji postavím vedle, mně se sem asi všechny nevejdou. Jakoby. No a potom tady máme tuto. To je na styl Tito, na styl Rosie, však oni jsou stejné, akorát, že mají trošičku jiný očička. A tato teda, nevím, jak se bude jmenovat, asi Gold. Jo, asi Gold. Nepadaj. A hádám, že je taky z roku 2006. Ano. Teďka si říká, teď to přečteš tak malým písmem.
Ano, přišlo to takhle malým písmem. Tak já umím číst, že jo, malým, takže dobrý. Tak jo, já je tady budu skládat, protože hodně padají, tak to bude trošičku těžší. Stay. A potom tady máme 2 modré. Ano, 2 modré. Tato modrá je světlá. XD. To bude asi Skya, protože prostě vypadá jak nebe. A má trošičku tmavší ocásek a hlavičku a nožičky. A je z roku... To se dalo čekat, z roku 2006, že jo. Jako poslední tady máme tuto. Tato bude asi Snowflake, protože je takhle modrá a tady má vlastně v očičkách a tady na hrudníku má vlastně vločku, sněhovou vločku. Tak jo, a lidi, já vám ještě ukážu, jaký mám fretky ještě z minula. Tak jo, mám tady ještě další. Toto je mi to hodně trapný, ale mám 2 Charlie a Dixie. Já nevím, v tu dobu jsem byla hodně posedla, chtěla jsem pořád být jako oni, a teďka už jsou mi někde, asi víte kde. A toto je, toto je Roxy. Já nenatočím ani jedno normální video. Jo. Tak jo. Lidi, teď každopádně jich tady mám několik jich tady mám a byla bych ráda, kdybyste napsali, která se vám líbí nejvíc, kromě teda těchto, že tady uvidíte v celé řadě, já vás dám takhle ještě víc dozadu. Tarararara. Tak, co je toto? A už stůj. Tak, potom tyto 2. Tak. A tato. Toto bude asi tady, jestli uvidíte. Vidíte ji trošičku. Tak jo, toto je celá ta moje řada. Na příště tady mám ještě připravené další pečupáky na další unboxing. Budou takové kratší unboxingy, ale zase vyjdou třeba asi 5 dílů unboxingu. Ano, protože, jak už jsem v minulém videu ukázovala, že vám ještě tyto 2 tohle se dám potom dohromady, protože já už to nebudu natáčet samostatně. No a tak. Takže lidi, tohle by bylo z dnešního videa vše. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte se podívat ještě na další díly. No a uvidíme se příště. Čau! Jak si říkáte, proč mám vždycky stejný závěr.